Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám opět u Dead Cars. No a dneska nás čeká poslední trať druhé etapy. Nebo respektive poslední turnaj druhé etapy, tak, že tratě jsou tam tři. No tak jdem na to. Až zase ten grafický bug. Pěkně jsem se proletěl. Tohle mi trochu nevyšlo. Dobře, měl jsem dvojitou kliku. Sakra na druhou stranu. No, někdo tam právě schytal. To je tak z těch raket, který měli trefit mě. Teď si klidně střílej, nic mi neuděláš. Tady máš mě. Tady ne, to by bylo riskantní, až na rovince. Ježiši. Sakra, já jsem kolega, na mě miny nevypouštěj. To přeskočil. Promiň. Promiň, ale potřebuji volný slot. Super oprava.
left. Joj, dobrý, hnul jsem se. Na druhou stranu. Naštěstí ne tak daleko. First place. No. Tak tady byla dost velká bitva o první místo teda. A ten, co to schytal, byl náš, no. Škoda. Ale nevadí, jsme ve vedení. Tak jdeme dál. Ježišmarja, dosloupu jako vážně. To dám. Dobrý. Mám dobrý ty dva bude fuška. Musím si to zkrátit. Nevadí, ale jsem líbí. Ono je dobrý, že se nemusíte trefit přímo na tu trať. Stačí, když jste poblíž a ono vás to prostě spalne na to místo. Takže vlastně je to taková zkrátka. Promiň, kámo. Já se trefil. Já tomu zdravotně, no, kouří se z něj.
že do mě teďka nenarazí. Její škoda. Dřív používat. Ale tak pro mě to stejně moc velkou výhodu nepřinese, protože mě stejně nedožene. Oni prostě ti boťáci v těch jezdí nějak líp, já nevím, v těch zatáčkách. To fakt si nedokáže jim vysvětlit. Zase za zadkem. On byl v boxech dokonce. Nebo, on se z něj nekouří. No buď se bral opravu, nebo v boxech, těžko říct. Ale tak spíš asi se bral opravu, protože... že on kouřil jenom lehce. Ej, to jsem teďka vytočil moc. Jste, jak to krásně srovnal. Já kdybych letěl takhle, tak skončím motrať. Jak to ti buťáci dělají? First place. No, nevadí, ale vyhrál jsem to i tak. Takže pohoda. To je dobrý. Tak jo, už nás čeká jenom dlouhá. Tak jdem na to.
Jo, ale i tak mi to jsem spavl, takže dobrý. Sakra, na druhou stranu zatáčej. Mě tam zahlazí. Co zase tohle to bylo? Ježíš, náš to schytal. Může být ukradený, ale když jsem zničil jednoho hypermata, tak je to aspoň 4 na 4. Tak to prostě vždycky to auto tak stáčí doleva na tom skokanu, to nechápu. Já na to najdu krásně rovně a ona se mi stejně stočí. Jo, já spadnu přímo na minu. Ale dobrý. Tak já můžeš mě pustit, ať to můžu vystřelit. Díky. Zmačku o něco pozdějíc, tak bych zůstal, tak by mě to dostalo na trať. Škoda. A zase se mi to stalo. Se mi zrovna nestočilo, zajímavé. A teď jsem to asi stočil moc. Nebo že by ne? Dobrý, to vyšlo pěkně. Thank you.
zase se mi to stočilo. A proč se mi to tady děje? A teď jsem to stočil moc. A tak nakonec ne. Pěkně jsem to skočil. First place. No krása. Ten Hyperon nám to tam kazí, no. Ale vyhráli jsme. Tak jo, druhou etapu máme dokončenou, no a už nám zbývá jenom velké finále. Ale to si necháme až na příště. Tak jo, já se s vámi pro dnešek loučím, děkuju vám, že jste se dívali, no a příště u dalšího pokračování. Ahoj.